Dobrý den, vítám vás u videa zaměřeného na robotickou stavebnici VEX IQ druhé generace. Dnes si ukážeme nabíjení baterie a ovladače. Nabíječky a USB kabely najdeme v přední sadě. Nejprve připojíme baterii pomocí USB-C kabelu k nabíječce. Poté ji připojíme do zásuvky síťového napětí. Pokud je vše v pořádku, začne se nám baterie nabíjet, což poznáme tím, že bliká zelená LED dioda. Dále si vezmeme ovladač a připojíme ho také USB-C kabelem a k nabíječce. A opět připojíme do zásuvky. Pokud je vše v pořádku, objeví se nám červená kontrolka nabíjení a až bude nabitý, tak bude svítit zeleně. To je k nabíjení vše.